Takže současná výstava v Retromuzeu Galerie výtvarného umění v Chebu se věnuje prvním 20 letům práce humoristické dvojice vystupující nebo publikující v československém tisku pod značkou Neprakta. Jednalo se o dva přátelé, výtvarníky, znalce orientálního umění a především znalce života, pana Bedřicha Kopecného a pana Jiřího Wintra. Bohužel pan Bedřich Kopecný zemřel záhy z spolupráce firmy Neprakta vlastně fungovala pouhých 20 let, ale za tu dobu si získala příznivce mezi čtenáři novin, časopisů i knih, příznivce v televizi, kde doplňovali spoustu programů svými obrázky, zároveň vyplňovali místa, hluchá místa v programech, kdy docházelo třeba k poruše vysílání, zase svými obrázky. Jejich spolupráce byla natolik plodná, že uveřejnili téměř 10 000 kreslených vtipů a spoustu dalších ilustrací. Víceméně výstava není nějakým přehledem jejich tvorby ani ukázkou nějakých jejich zásadních věcí, ale spíš ukázkou souvislostí s dobou, v které tvořili, to znamená od roku 1949 do roku 1970, kdy to byla sice doba pomalého politického tání, ale zdaleka ne takového, aby si jako humoristi mohli dovolit vše, co by chtěli, ale přesto se nepodvolili tehdejšímu kurzu kresleného humoru, to znamená, nekarikovali žádný válečný štváček, ani americký revančisty a tak dále. Věnovali se ve svém humoru zvířátkům, rytířům, případně běžným lidským věcem a starostem. O to byli pak oblíbenější. Na výstavě je ukázka několika zajímavých věcí, například výtvarné zpracování písničky Voskovce Ježka Heinricha, strašná píseň o Golémovi, kde je zajímavá postava, stvárněná zajímavá postava Golema ještě předtím, než bylo obecenstvu známo provedení pro film Císařův pekař, takže tady je to opravdu panák splácený ze šedivé hlíny. Při vernisáži tady byla zmíněna řada různých veselých historek, samozřejmě humoristé jich měli ve své zásobě velké množství. Je tady třeba hezká kresba Bedřicha Kopecného z nádraží v Klínci, kde měl chatu a kde vlastně byla v roce 1949 ta firma, v uvozovkách firma na výrobu kresleného humoru Neprakta založena. Tam se potom i nadále oba tvůrci často scházeli a zvolili si společnost. Pro obveselení udělali to, že v zahradě byla postavená kadibůdka, kam samozřejmě všichni jednou za večer minimálně museli. A aby jako bylo hygieně učiněno zadost, tak pověsili do kadibůdky repliku normálního vodního rezervoáru i s kaničkou a s madlem tak, aby po vykonání potřeby mohl účastník za sebou spláchnout.
Samozřejmě na chatě nebyla taková vymoženost k mání a uvnitř z toho kasliku, kde měla bývala, byl likánský kravský zvonec. Jakmile dáma zazvonila, nebo jakmile zatáhla, tak se samozřejmě ozvalo zvonění a všichni účastníci už v chatě na to čekali, až se dáma prozradí. Historik, humoristi, jak říkám, mají určitě dost. Přijďte se na výstavu podívat. Zajímavé věci a veselé kresby tady jsou k mání.